Kapitola 8, strana 3, cvičení 2. Přečteme si zadání. Prohlížej cvičení číslo 1 a napiš. Proč bych měl prohlížet cvičení číslo 1? Nevím, budu číst a uvidíme. Ola maluje. Aha. Kolik maluje zajíců, kolik maluje bažantů? Jo, tak teď mě to je jasný, já si to nepamatuju, já si musím pro tuhle informaci dojít do prvního cvičení, takže jdu hledat. Jula, Ela, Ola, tady. Ola maluje a tady to mám. Dva zajíce, šest bažantů. Tak, dva zajíce. Šest bažantů. Tak já už vím, já musím vyhledávat v prvním cvičení ty důležité informace, které sem potom doplním. Jula maluje. Jula. Ta je hnedka na začátku. Jula. Nula zajíců. Osm bažantů. Tak, dopíši. Nula zajíců. Osm bažantů. Pepa maluje. Tak, jak je to s Pepou? Kde mám Pepa? Jula, Ela, Ola. Pepu mám tady. Pepa, tady. Pepa maluje tři zajíce, pět bažantů. Tři zajíce, pět bažantů. A ještě se podívám na Elu. Ela maluje. Ela. Tady. Tady hned na druhém řádku. Jeden zajíc, sedm bažantů. Jeden zajíc, sedm bažantů. Druhý sloupec je už samý, čili pozorně čtěte první cvičení a vyhledejte důležité informace. Pozor, tady se ptáme jenom na zajíce, tady jenom na bažanty, tady zase jenom na zajíce a tady zase jenom na bažanty, tak abyste to nepopletli.